Čau, tady Scooter a já tě vítám u dnešního videa. A dneska je to bohužel takové smutné video. Bohužel, protože jsem to hezky neřekl, ale měl jsem holku a kvůli jedné blbé hádce na Faceu jsme se rozešli. Proto jsem dlouho nevydával videa a ani jsem nechtěl. Posledních pár týdnů pil furt jenom energetiáky. Aby mi bylo aspoň trochu dobře. Já se s vámi loučím. Toto bude asi konec.